jsem koncertním mistrem České filharmonie, jsem solový hráč, jsem prostě komorní hráč a pro mě osobně je Vivaldiáno vlastně srdcová záležitost, protože můj táta byl rockovej kytarista, já jsem na té muzice vyrostl a mám k tomu blízko a vždycky mě tenhle ten svět toho crossoveru, toho propojení té klasické hudby s něčím novým, něčím, co se přiblíží daleko většímu množství lidí, než jenom klasická hudba, tak mě vždycky zajímalo. Zajímavé na tom projektu je, že všechny ty party, které jsou hrané soulovými nástroji a orchestrem, jsou původní hudba, kterou napsal Antonio Vivaldi. Ano, došlo tam k nějakým přepisům, ale přepisům takovým, že se vzal jiný nástroj a přepsalo se to třeba z hously do violončela. Co se týče těch kapelních zázraků kolem toho, kytary, baskytara, bicí, tak to je samozřejmě dopsané, ale jinak slyšíte opravdu autentickou hudbu Vivaldiho, tak jak to napsal, tak jak to zamýšlel. Mně se strašně na tom líbí, že ty hlasy, které jsou právě zachované a stojí to pevně na tom originálu, byly aranžované evidentně s citem pro to, aby se vlastně umocnil ten originál, ale přitom přinesl něco nového.